Víš o tom, že včera jsme, vlastně víš o tom, že jsi mi koupila kytku. Že ano. Jsme měli včera ty jsi mi taky 23 let. Dal jsi je k sobě, ačkoliv ano. Jsem ti říkala, že se nemusí snášet. Ano. Ty karafiáty s těma druhými. A ty jsi přesto dal dohromady. No tak jako ho, takhle to u nás chodí. No. 23 let manželství. Poslouchej, nás dal dohromady Karvy Kryl. No. A myslíš, že by tě volil, když on se dal k tomu Zemanovi na poslední chvíli? No, tak Socanům? To je samozřejmě otázka, velmi hypotetická. Ale vzhledem k tomu, že by viděl, že 23 let, který jsme spolu vydrželi, a že on tě tak miloval, teda jak tě miloval, no tak už kvůli tobě já jsem přesvědčená, že by mi ten hlas dal. Já cítím, že prostě ten čas nazrál k tomu, aby to člověk říkal tedy naplno určité věci, určité názory. Tak dobře víš, že jsem vlastně odcházela z ústavního soudu s tím, že se se mnou premiér této země loučil slovy, že to bude svátek demokracie, až já ústavní soud opustím za to, že jsem prostě zkritizovala sociální dopady těch jeho asociálních reform, tak to byla samozřejmě to pěkné rozloučení. Mnoho lidí si mě začalo všímat od té doby, to je tedy taky pravda. Ale faktem je, že já jsem prostě ten výkřik o asociálnosti těch reform myslela naprosto vážně. Proč tam vlastně? Já se doufám, že to nenatáčí, proč tam lezeš,